skončil základní parkour v čase 76,97 sekundy. 4 trestné body. Patnáctá v pořadí startuje jezdkyně Zuzana Ratajská, čili jedna z Thai Hejduk, a připraví se Klára Ivančáková Kra a dále Prokr, HD Cash a Lira 3. Miloslav Příhoda s koněm Grace Princess dokončil návazné rozeskakování v čase 31,86 sekundy. Bez trestných bodů a tímto výkonem se průběžně ujímá vedení.